A výborně nahráváme, paráda. A máme tady Santiho Boraxise Ghosta, Jeřábkovou uši, Merkura Kubase, Namase Alexandra, nebo Alexandru, Mikinku, Mikinku nebo Mikinka, už nevím, příslušnice, okay. A Ondrou, Ondra Sucho, nazdar. Mimochodem, já jsem se dneska tak strašně přežral, že jsem si teďka udělal mátovej čaj a takže si to budu snažit nějak strávit. Tak to jsem zvědavý, jak tady válčíme, no to já taky. Dneska si teda na úvod na zpátek do Rimworldu dáme takový, nevím, ne úplně plnej dvouhodinový stream, ale možná něco kratšího, protože Dota, že jo? Protože šachy. Takže budeme hrát šachy dneska ještě. Jsem hold závislej, no. Buďte rádi, že jsem se vůbec dokopal, já jsem chtěl, no, ale hold Dota je občas silnější. Streamovat Dotu hlavně, ale slíbil jsem Rimworld, bude Rimworld v úterý, takže máme Rimworld. Tohle si vůbec nepamatuju. My jsme tady udělali nemocnici. Není někdo nemocný, potřeba léčit. To se ukáže, až tady vyskočí nějaký upozornění. Já jsem se teda snažil dát kameru doprava, protože tenhle panel by nám to zakrývalo, takže jsem to musel přesunout. Takže, tady máme furt ty mrtvoly nějaký. Jo, Baldassario, to nepřekecáme, 90%. To bude zajímavý. Tady máme zbraně, máme spousta látky, to si pamatuju. Akorát tohle to všechno odklikáme, abych viděl. Máme spoustu léků i, tady máme nemocnici, teda tady máme daný léky. To se nekazíte, v pořádku. Máme zvířátka, hodně zvířátek. Akorát ještě, kde mám telefon. Ok, to by stačilo. Tak, tady jsem chtěl plánovat taky jakože industriální, zase nějakou místnost, kde by se něco dělalo a něco se vyrábělo, něco se tvořilo. Azrael, já jsem tu dopůl, takže to by je to jedno. Upřímně Azrael i mě taky, takže... takže to máme tady. Bude to chtít trošku vylepšit obranu, určitě, protože máme pár těch minikanonů, ale máme tak jako hřídce posety zde, jo, že vidíme tady náš pokrytý perimetr, tady to trošku, kdybych hrál Commandos, starou tu hru, tak bych se tady proplížil a zabil všechny nácky, ale to ne. Takže určitě by to chtělo jeden kanon, tady si myslím, tady, případně tady a tady. Takže to jsou tak 3-4 kanóny. Problém je, že my nemáme, co my nemáme. Ocel možná máme. Horší je, že oni nechtějí těžit, ale oni těží. Ale my to spustíme a uvidíme, co se bude dít. Prostě to je nejlepší. No já taky párkrát jsem hrál a už jsem byl dvakrát šestý, ale hodně mi vadí to ovládání. To je o zvyku, to je jenom o zvyku. Jediný, co si pamatuju, že když chceš ovládat těma klávesovými zkratkama, tak musíš mít prostě označenýho oslíka. Jo, když se koukáš po hrdinech a po něčem jiným a nemáš ho označenýho, tak ty klávesové zkratky prostě nefungují. A pokud to nepoužíváš k tomu písmenka na klávesách, tak začni, protože jsem viděl pár lidí, co dělají jako myší, jo, a to je nesmysl. To je nesmysl, to se nedá. Tak, jak jsme tady vůbec jako... v mražáku. 8 stupňů, 9 stupňů, dobře, tady couraj strašně. Do prkínka, kam to zase prásklo. Tady to prásklo. Hele, my to musíme ale uhasit, protože to se tady nerozhoří, když prší vlastně. Víte, co je strašně ale zajímavý? Teď to možná zakřiknu, ale já to zaklepu. Hele, vážné riziko zhroucení, sakra. Že od začátku, co nám, kdo to měl? Tommy měl tu kočku, Eleanor. Co jí zabila ta kobra, tak od té doby se kobry tady neobjevily? Co jsme zabili?
To je jako zajímavé. Mimochodem, mám můj oblíbený hrneček. Ty to vyliju určitě, vy to určitě nevidíte. Kmotr. Tam je napsáno kmotr a tam je napsáno... Tam je napsáno obrázek. Marlona Branda. Má to víc čaj s medem. Jam. A komu hrozilo to? Teď už zase hrozí riziko. Merkur. Proč Merkur? Ježišmane, teď si zase budu muset naučit, kde to všechno je. Spatřil mrtvolu. Kde jsi spatřil, prosím tě, mrtvolu? Jsi byl zase v mauzoleu, ne? Okay. Marketka žere bavlník. No. Máme dřevo. Jak jsme na tom se dřevem? 449. Okay. To jsem chtěl dodělat. Tady by to bylo ideální. To mohl dát pak podél zdí, že jo? Ty pasti. Protože oni dost... Ty nepřátelé, ta umělá inteligence chodí kolem zdí. Tak, my ještě než... No jo, jenže zvířata mají nastaveno... abych musel předělat celý, zvířata mají nastaveno, že můžou být kdekoliv, že jo? Ne, mají domovskou, aha. Jak je velká domovská? Je dobrý. Tak to já jim skrouhnu domovskou. No počkej, ale domovská, oni mají... No jo, to já bych musel udělat speciální pro zvířata venku. Že bych udělal zase takovou tu jako oblast, že můžou chodit třeba tady kus sem. Jo, a takhle, a to se mi úplně moc nechce. Ty jsi kmotr zvaný doktor Z? Ano, ano. Proč nevyhodíš tu vysušenou mrtvolu z mrazáku? Upřímně ani nevím, jak se vyhazuje, protože... Mám nastaveno... To jsme zkoušeli, ne? Toto neodneslo. Nevím, zkusíme to, uvidíme to, jestli to odnese. Mám okay, pocit, že jsme v minulých... šajt. V minulých streamech zkoušeli všechno možné. Máme to v domovské? Máme to v domovské. Všechno možné a nešlo to odníst. Divná kolej, jdí tam bavlníky v mrazáku, mají mrtvoly. Tak, ty pojď sem. Pojď sem, tady nám hoří, takže to budou hasit stejně jak dlouho. Ještě. Jo, a já jsem chtěl upravit, rozšířit povolou zvířata uvnitř. Aby si zvířátka mohly taky chodit tak nějak všemožně. Možná jim zakážu chodit do skladu? Ne. Tenhle sklad už mají povolený, tak... Ať chodí do tohohle. Zakázat tam zkažené mrtvoly? Mrtvoly, zvířecí... Tady jsou jenom mrtví. Prostě mrtvoly jsou kompletně všechny zakázaný, takže jako pokud to není ještě někde jinde, tak... Hnící. A to nehnije, to je... To už dohnilo. Nevím. Jo? Skvělý. Buď nám to žere kapibara, anebo nám tady hoří. Uši! Nechceš to uhasit? Co? Ne? Proč jsi tak...
pomalá. Se mi zdá asi jenom. To je to, jak jsme to dlouho nehráli. Jak dlouho jsme to nehráli? 2 měsíce? 2 měsíce, něco takovýho, no. A? Citron? Kde? Jak byla upálena? Je tady? O. Se moc nenajíme. Zakázat tam zkažené mrtvoly. Mucísku, já jsem to viděl poprvé, ale tady není napsáno zkažená mrtvola. Takže jestli myslíš hnící, tam tak napiš hnící. A, unie toxo. Kde pak nám jdou? Tady nám jdou. Šenoční sova uši zase staví v noci. Co tady děláte? Tady hrajete. Tady bych vám taky asi měl už postavit nějakou něco. I když ten teleskop bychom asi museli přendat ven, aby to šlo. To by poslední kolony naštvala... naštvala? Vyhladila naštvaná veverka? Tak, to je super. Azrael, co máš, co s tím máš, prosím tě? Nemáš víc už na kutě náhodou? Tak, kolik, jak jsme na tom vůbec? Teploty uvnitř 21, venku 18. Venku se ochladilo, ty bláho. Okay, co je vůbec za září jen? Dobrá. Může už přestat, to jsou monzuny, no. Bude asi... Hele, lidičky, vstáváme, 6 hodin ráno, šup. Tady je skladiště. Stačí nechat přenést, jo? Nelze přenést. Není nastavené volné místo pro uskladnění. Tady je povolené hnící. Schválně. To se nám hoří. Takže to nejsou... výborně si zase budeme nechat radit od chatu. Takže to nejsou hnící, ale jsou to mrtvoly. Je to můžeme zakázat zase třeba nebo povolit klidně. Jsou to zvířecí mrtvoly, normálně klasika. OK. Čau. Čau, Azraeli. Dobrou noc, a ty blechy štípou celou noc. Hele, mohl by uhořit ten trump, akorát aspoň bychom měli ten roh z něho. By bylo super. Čete, až mi budete zase radit, prosím, ujistěte se, že mi radíte správně, jo? Děkuju. Co jsem tady kdy... jsem se mohl podívat na ty poslední streamy uložený. Proč kolem toho, pánové, jen tak procházíte jako? Jakože se vás to netýká tady ten oheň? Můžete mi to jako... Jo, aha, ono... Jako fakt? Přesně ten kousek, který začal hořet, není... vole, úžasný. Mucísku! Přestaň mi backseatovat. Děkuji. Mikinka? Tebe vůbec ani nevím. Malá bolest oslabená.
byl na večírku, on byl večírek, byl uražen. Jak jste to tady hoši měli mezi sebou? Ježíš Maria, Ondra Suchoj nazval kanibalem, no tak ty bláho. Se nedivím, že se nemají moc rádi. Mikinka je poměrně nová, že jo? A Ondra taky. Hele, počkej, Ondra nemá masku! Co to je? To je bordel tady. Vyrobit masku hned. Šup. A jdeme kácet, hele. Protože jste spotřebovali právě zřejmě velkou část našich zásob dřeva, ano, přesně tak. Doktore, víš, jak dát starou verzi Rewardu potřeby 0.16 ve Steamu ve vlastnostech. Ve Steamu ve vlastnostech. Tady taky není. Hele ty, vole, Ježíku, mazej. A ty. Tady nám to. Aby teoreticky mohlo asi stačit. Teoreticky. By ale mohlo stačit odstranit jenom střechu tady. Když se tady nemění roční období, tak tady bude stačit odstranit akorát střechu. Střechu tady nepotřebujeme nad tím, ne? Asi nepotřebujeme. Tak jo. Tady necháme střížku, takovou malou jenom, aby se neřeklo. Tak toho zase hoši, schoďte tu střechu, jo, děkuju. Jste šikovný, že jste to tam dali, ale měli jste se prvé zeptat, jestli tam vůbec chceme. Jste to vůbec jako nějak nepobrali tady. Hej, máme připraven nějaký případně druhý pokoj. Beton. No, ok. Milá slova na dobrou noc. No jo. Tak pánové, kácíme. Jak jsme na tom sídlem vůbec? Sídla máme dost až na maso. Okay. A to je jedna věc. Druhá věc. Tohle z toho. Těžíme. To je všechno tady víceméně už, co? Co se tady, OK. Děkuji. Máme komponenty nějaký, tydydy. Tady furt hoří? No, trošku. Hele, kapibary. No, zase nechceme je naštvat úplně, protože minule ono to stádo, jakmile ho budeme asi moc provokovat, tak se proti nám vzbouří. Jo, děkuji za radu, Santi. Díky. Díky. Proč to máme tady karavanu? Kam dáme karavanu? Karavanu bych mohl dát teďka sem třeba. Nazdar Darlone, čau, vítej.
Máme zde společenská místnost je tamhle, co uděláme tady? Nevím, ale tady rozhodně uděláme ještě jednu věc, a to, že... uděláme to. To je jedno, že to není... Nejde? Nejde už, okej. Okay. Je jedno, že už to nemáme na skladě, pánové, vy to natěžíte hnedka určitě, že jo, jste šikovný. Kolik máme oceli? 714. Kolik máme komponentů? 58. Dobrá, dobrá, zabezpečení. Kolik to stojí? 103, ok. Tak, zde postavte dvě. Zde mi dvě postavte. Těží někdo to dřevo? Ne, proč by někdo těžil dřevo, že? Že vám já to zase dám příkazem. Že vám to dám zase příkazem. Kolik máme farmářů? Jeřábková, Mikinka a Uši. Kdo šel lovit? Alexandra s Merkurem. Já to jsem našel. Lučišníci, lovci. Občas se trefěj. Občas to i nevzdají po pár výstřelech, ale... Dobrý zásah, ale nakonec. Trvalo ti to jenom půl dne? Nakonec to docela šlo. Už kácí. Už kolik je hodin? Ale nákladní moduly. Co přišlo? Ole! No výborně. Ačkej, tak. Uklízí špínu? Hele, pojď. Ty vlastně si vyberu jedinýho, prostě, který neumí nosit. Kdo ti umřel? Nevím, někdo umřel? Tady? Kolimátor a Hongabe. Nemám. Nemám mody. Tak. Tady nemáme vůbec elektřinu. Zavedenou. Ne, škoda, že to nejde takhle udělat, aby se to udělalo hned k tomu. Ne, jednou uděláme to, povedeme to stěnou. Mělo stačit. Ještě nedostavili. Teďka teoreticky. Aha, to se ne... Oh. Když je to ve výstavbě, tak to nemá stejný parametry jako... Jo, že se to nedá takhle označit. Se to ještě nepočítá jako... Zajímavé. Ty jich máš 17. Gratuluju. Tak. Žrádla máme víc než dost. Víc než se vejde do mrazáku. Máme kapibaří maso. Budou stejky, Joši. Můžete se napapat. Takže, no, chtělo by to asi se porozlínout pak v okolních koloniích. Zase bychom něco mohli prodat. No jo, Mikinka Uši, noční kácení. A, OK. Nemá dělat co? Jo, já jsem mi nastavil ho. A on...
Jeřábková. Jeřábková dělá tak nějak všechno. Jeřábková, těch farem máme tolik, že se nehne s farem. Takže ta se k lesníkovi nikdy nedostane. Namas, tomu jsem zase zadal, aby tam těžil, takže ten se taky k tomu nedostane. Takže jediná Uši a Mikinka se k tomu dostanou v noci. Leda tak. Což nevadí. Jo, ja, ale to maso nám došlo velice rychle. Pojďme najít nějakou novou zvěř. Oni ještě nevytěžili ani to... Tady máme. Varelon, jinak moc děkuji za Graveyard Keepera, strašně moc ti to pomohlo. Fakt? To, tak to je dobře. Tak to nemáš vůbec za co. V čem ti to pomohlo? Varelon, vítej, díky za follow. Jsme... Varelone, díky a vítej za follow. Ne, díky za follow a vítej, nebo pak, jo? Tak díky. Vítej, díky a vítej za follow, no. ne, už ji nikdo nezemřel, jen Santi se ptal, kdo mi zemřel, protože tady viděl mauzolea, takže, nebo ty sarkofágy. Nikdo. Už víš, jak na modré bodíky, tak to je super. Jo, to je občas takový. A ještě teda, pokud myslíš to nový, jakože ty knížky u astrologa, tak to se hodí, no, docela. Se to zjistili trošku pozdě. A... Ještě máte dostaveno. Takže tak něco řeknu, ne? Kváknu, mám dostaveno, můžu dál? No, tady to bude chtít asi všude mosty. Zatím to uděláme, ano, uděláme to takhle asi. Dá se to tady? Nedá, tady je fakt bažina. Tady je fakt hrubá bažina, takže to uděláme takhle. Výborně. Tak, dejte mi sem hoši podlahu, hezky. On se bude muset přemontovat. Tohle budeme muset taky přemontovat. Kam to přemontujeme? Kde se budete koukat na hvězdy? Někde, kde můžete rychle zdrhnout zpátky. To se líbí docela tady, že by mohli sledovat hvězdy, ale to bych chtěl nějak asi otočit. Ne? Špatné tlačítko, takhle. Ideálně. Výborně. Tak, sem to dejte. A tohle to si dejte taky. Ne dřevěnou podlahu, tohle. Sej taky sem. Hele, kanone, nechceš mířit na druhou stranu? Nazdar Lancastre, vítej. Neplánuješ i rast? Ne. Neplánuju. Plánuju možná jako... Mám nutkání hrát DayZ, ale to je tak všechno asi. Chci se ptat na jednu věc ohledně tvojí nové klávesnice. Má český layout? Nemá. Já ani nevím úplně, jestli... Nebo takhle. Většina mechanických klávesnic má anglický nebo americký layout. Což je jako pro mě v pohodě, protože já píšu dnes a denně na klávesnici, takže jako... A hlavně předchozí klávesnice měla americký layout, takže jako to mi nevadilo. Jediný, co mi vadí na americkém layoutu, je ten Enter pitomej. To je úplně nesmyslný. Nechceš použít to umělý slunce do farmy? Tady? Tam není střecha. To by nemělo vadit, ne? Nebo jako možná to podpoří? Podpoří to akorát ještě? Já jsem to právě tam nechtěl dávat, aby mi to jako zbytečně zase nežralo energii, ale...
ono hlavně možná asi nesvítí tolik sluníčko. Proto je tam takový mizerný růst. No to je všude takový. Kolik je hodin? No, ono už je podvečer, tak to jo. Jak se sníží? Hele, Darlene, jenom si dej bacha, protože existují tři jakoby verze podle tlačítek, že jo? Podle hlasitosti tlačítek. Tahle ta je oranžová. A je to myslím, že střední, nebo teď nevím, jestli nejméně hlasitá, nebo středně hlasitá. Počkej, dá se to nějak jako? Jo, vidíš to. Jakože, teď to mám, co zkusím dát jako k mikrofonu, abys to slyšel. No, vy to slyšíte stejně asi během streamu, jak to ťuká, ale... Jako není to nejhlasitější, slyšel jsem už daleko hlasitější klávesnice. Ale pokud ti fakt jde čistě jenom o třeba, aby to bylo jako co nejtiší, jo, pokud ti jde o tichost, protože mi se třeba líbí ten zvuk té mechanické klávesnice, to je super. A mumlince to nevadí, takže jinak bym to nepořizovala, ale... Někomu to vadit třeba může, že jo? Zkus se kouknout na SteelSeries Apex 150. Ta není ani tak jako drahá, řekněme. Je to mechanická a není hlučná. Takže... A na tebe řekl, že máš psací stroj? Jo, jo. Tady to bude chtít světla. Mimochodem knížky, ta co dávají 50 modrých je teď levnější, 10 stříbrných, dřív stála 50, tak jsem ji vůbec nekupoval, no to věřím. Oni to dost urychlili si myslím tu hru. Že... Mě zajímalo, teď se by mě zajímalo, proč tam... Bliká to světlo. Teď už je to lepší, ne? V té webce, na to koukal jsem. Nevím, ok. Zkuste ten Apex, no, třeba Ponyhoff ho používá. No, ten hraje, ten má na něm nahráno několik tisíc hodin v PUBG, takže nebude úplně blbá klávesnice. Je sice SteelSeries jsem sponzorovaný, ale... Ravcore Hurricane, Ravcore jsem měl před tímhle. Ravcore jsem měl před tímhle. To byla dobrá. Takže slunce mi to urychlí, jo? Tak schválně. Počkej, jsem zvědavej. Jak moc nábytek vlastně. Jsem to chtěla dát zhruba sem a tu druhou dáme zhruba sem. Je to tak hezky, jako zrovna to tak hezky vyšlo úplně přesně do toho. A to jsem neplánoval. Teda myslím, ne, neplánoval. Takže takhle, sem postavíme jednu. Jaký používáš mikrák? Je to napsaný v popisku na streamu Behringer C1U, nebo jak se to jmenuje. Jo, jen jsem se chtěl zeptat na ten layout, si se teď klávesnice dívám, ale jak je znám, tak si ještě nic koupíme, jo, to znám, to znám. Ne, já nevím, já mám pocit, že naprostá většina z nich jsou prostě americký. Že všude US, US, US. Že CZ layouty s tím moc jako nedělají asi. Možná se nějaká najde asi určitě, ale... Branorak TV. Vítej, díky za follow. Vítej a díky za follow. S tím bude ještě sranda. A co jsem to chtěl tady? Nábytek, stavba, dveře nemůžeme, nejsou tam, nejsou tam zdi, už zase nemáme dřevo, oni to zase všechno splejtvali, to jsou, ale, teď to ještě nevykáceli, uši, mikinko, jdeme, kácíme. Proto se ptám, jak se na to zvykáš, hele, jak říkám, já jsem měl už předtím US layout, předtím jsem měl Českou a předtím jsem měl zase US, takže jako pro mě to není problém, nebo nevím, tam není žádná jako změna. Nebo jako, nevím,
Jediný, co tady je jiný, je ten Enter prostě. Jo, když nepočítáme jako š, č, ř, diakritiku, písmenka prostě s diakritikou, tady nejsou jako vidět, kde jsou, ale já nevím, no, jako to už nepotřebuju, to si pamatuju, kde co je. Takže jako hezký. Hezký, má to takovouhle odnímatelnou podložku. Ona drží na magnetech mimochodem. Jsou taky jako tři magnety. A takže to jako snadno k tomu přichytíš. A musím říct, že ty jako magnety jsou docela pevný. Bál jsem se, že mě to bude vadit, protože na to nejsem zvyklý. Většinou ty klávesnice, co jsem měl, to neměli, anebo to měli napevno a daleko menší. Ale je to super. Takže paráda. Uvidíme časem, no, jak dlouho to vydrží. Hlavně jsem zvědavý na to, co se většinou samozřejmě nejvíc vody jde na klávesnici, jsou jakoby natisknutý ty písmenka, ale tady to není jako natisknutý, že jo? Tady to průhledný, tady to výřez v podstatě do té klávesy, protože to je podsvícený všechno, takže to by snad mělo vydržet. OK, něco nám pokáceli, zase to tady z půlku skáceli, tak jim na noc zase nastavíme tady trošku, nekonečná práce. Dobrá, tady jsme vyzjistili, co? Že to ještě nedodělali, hoši. Jo, pánové. Bude asi všude tamhle. A máme někde ocel mimochodem, já mám pocit, že už my jsme bez ocele tady. Ne, tady máme ocel, ok, ale já si potřebuji tady nechat určitě ocel jako nouzovku, kdyby náhodou jsme... Kdyby náhodou jako šlo do úzkých, tak... Pojďte to lovit. Tak... Potřebujeme mít někde nějakou ocel, kterou můžeme vytěžit. Tady ještě ocel, a to je strašně daleko všechno, oprkínka. Tak tohle si necháme jako nouzovku a tohle vytěžíme. Část minimálně určitě. A něco naobchodujeme. Asi vyšleme Ghosta zase. Našeho krysaře. Kde je vůbec naš krys? Kde je naše krysa? Kde máme Acera? Tady máme Acera. Sedmiletá krysa. No to je rekordman. Většinou krysy mají co? 2 roky? Takže deal se nedožijou. Dobrá, tady dokončíme tenhle, už tady máme dveře, tady dokončíme tenhle koridor, hezky, tady dáme dveře, zatím jenom. Tohle teda necháme stále otevřené, tohle teda, já nevím, proč se nedají přesouvat klimatizace, to mi přijde trošku jako škoda, že se nedají přesouvat. Musíme rozebrat. Rozeber to. Jo, tady bychom mohli rozebrat tohle a postavit tam normální lampu asi. Jo. A tady máme pasti všude kolem solárních panelů, mimo. No, ty zabezpečení. Pasti dáme i takhle, jo, kdyby nám chtěl někdo jít na baterky. Jsem říkal, že to postavím tady jako podél, protože když útočí nepřátelé, tak oni většinou útočí a jdou podél stěn a zdí a... Kdyby mi chtěl ničit klávesnici. Co? A no, díky Darlone, klimatizaci. Dáme to i sem, hele, tady to není dostavené energie. Dáme všude pasti. Mě pak strašně baví sledovat, jak oni jdou. Jak oni jdou a... O, tam to nejde. A umírají. To už můžeme vytěžit asi celý, když už teda jsme v tom. Tohle se někdo odnes, nebo to tady zhnilo? Někdo odnes, ok, v pořádku.
Fikinou jim nohy? Jo, jo, jo. Kdo má psa, já Pikyho. S morem. Ghost už nemá mor. Jsme zdraví. Škoda, že tady není přehled jako všech. Jakože zdravotní stav, že si můžete vyjet že si nemůžete vyjet všechny kolonisty. Tomu se nám ještě nějak nedostali, ale jak to tady vzniká? Rychlost růstu 140%, no, tak jako uvidíme, jak moc to světlo urychlí. To jsem teda zvědavej. To jsem teda skutku zvědavej. Čau, Santy. Děkuji, mumlinko, za 8 měsíců. díky. Nemáš náhodou pracovat? Nemáš náhodou takhle jako pracovat? Co? Ne. Evidentně se strašně nudíte. Nemáte náhodou pauzu teďka? Vy máte pauzu, co? Nebo budete mít minimálně pauzu? Pauza jako, okej, okej, tak jo. V pořádku. To stále nepřemístili mimochodem. Stále se k tomu nikdo nemá. Jak je na tom výzkum? Výzkum je na tom tak, že Santy byl předělen na úklidovou četu. Aktuálně já mám pocit, že to má vypnutý ten výzkum. Ne, nemá, ale má zapnutý uklízeče, takže k výzkumu se nikdy nedostane, protože tady je neskutečný bordel. A výzkum, co jsme zkoumali? Jo, už vím, improvizované výbušniny. Já jsem vlastně Santyho dal na uklízeče jenom dočasně, aby mi uklidil, protože nikdo se k tomu samozřejmě neměl, nikdo nechtěl. To je takový blbý. Mělo být napojený jinam asi. Když zase kam, protože to jde odsaď, že jo. Ne, spíš jde o to, že když... to je jedno asi. Mumlinko je těhotná, gratulujeme. Hele, my si už to přenesli, Vady to chvilku trvá tady, Merkur už spí normálně. Okej. Okay. Mňau. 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 Holky nám budou kácet, co? Ne, budou se napapat. Ne, zahrát si pokr, okej. Mají volno, asi mají pauzu teďka. A jdou kácet. Líbordelně, pokácejte to všechno. Jaký oni mají spolu vztahy? Sushi Misako. Vy máte velice chladné vztahy, Sushi. Teda, Uši. S Ghostem máte velice chladné vztahy. Nic moc, hele. Nic moc. To by nebyl stream, aby nebyl útok, že? Kohorta oprese, což nám mimochodem dneska vyšlo video, kdy na nás útočila kohorta, tak evidentně jako je to nepřestalo bavit a budou útočit na nás dál.